Právě půlka mužů, tam jsme také nikoho neměli, ani my, ani Slováci. Tunisan Riad Činny, minuta 48,40 vteřiny, nejrychlejší z pěti rozběhů. 15stovka žen, v prvním nenastoupila Konstanz Klosterhalfenová z Německa, bronzová z trojky, bylo by to zřejmě na ní příliš mnoho. Nejrychlejší v rozběhu byla Winfredten Zisa Biteová z Keně za 4,12,39. Tady se vám postupně představují jednotlivé štafety. Trojskok juniorek v kvalifikaci první skupiny vyhrála Ting Chenová z Číny 13,77 v osobním rekordu, tu druhou Eliona Gulemová z Francie 13,37. Ani tam jsme neměli ani česká, ani slovenská reprezentace nikoho. No a dvoustovka rozběhy, nejrychlejší za 23,06 z Bahrajnu přišetří Edy Diong Ofonime Odiongová, 23,06 na rozběh, velmi kvalitní záležitost. No a z našich tam zase nikdo nebyl. A oštěp vícebojařek, Barbora Zatloukalová, 36,83, což reprezentuje 607 bodů, celkem nazbírala 4368 a zůstává stále na poslední pozici, 22. je. Vede Adriana Rodriguezová z Kuby, která nemá tak oslnivý druhý den jako první. Dálka 5,96, oštěp 37,36, byť to je osobní rekord. A hlavně Sára Lágrová z Rakouska se za ní začala dotahovat, takže Rodriguezová má 5145, Lágrová z Rakouska 5081, rozdíl už jenom 64 bodíků, Belgičanka Maudencová 4998 a Salmingová ze Švédska 4985. Tak to vypadá. Zatloukalová nazbírala 4368. Tak to vypadá ve víceboji. No a teď Polsko, Kanada, Spojené státy americké, Francie, Thajsko, Velká Británie a Severní Irsko. Nepoměrně víc nabitější sestava. Adámková za Polky, Ruxborougová za Kanadu, Irbiová, včerejší medailistka ze stovky za Spojené státy americké, Mursiová za Francii, Chatová za Thajsko a Brierová za Velkou Británii a Severní Irsko. Teď už Kotvilová, McDonaldová, Johnsonová, Lidiková, Horencuková a McLenaganová. A jsou tu třetí úseky, Pietřaková za Polsko, poslední úsek za Polky poběží Svobodová. No a teď předávají Polky z daleko, ale teďko Svobodová bude bojovat o to, aby přespurtovala. Ne, nepovede se to. Američanka tam je rychlejší. Kanda Zhilová je nepřekonatelná. Takže nakonec vyhrála Francie v sestavě Mursiová, Lidiková, Peltierová a Rafajová. Seběhané kvarteto zvládlo tenhle ten závod noblesně. Jsou první. Američanky v sestavě Irbiová, Jonesová, Harrisová a Kanda Zhilová, vítězka stovky, je tato čtveřice na místě druhém. No a Polky v sestavě Adamková, Kotvilová, Pietřaková a stříbená ze stovky Svobodová budou čekat, jestli jim čas ze třetího místa dá šanci na postup. Došlo tam k dalším zásahům do pořadí v tom prvním rozběhu a o to větší chyba a smůla, že naše děvčata nedoběhla, protože i Jamajka byla diskvalifikována a Nizozemsko nedoběhlo. Takže doběhly jenom dvě štafety, Španělsko za 45-10 a Ekvádor za 46-20 a obě tyto štafety půjdou do finále. Takže tady žádný třetí čas nepřichází v úvahu. No a tady budou mít tím pádem Polky šanci, protože z prvního rozběhu žádné třetí místo neexistuje. Tady Francie 43,82. Světový rekord šampionátu drží Američané, Američanky 43,29. Rekord šampionátu Jamajka z Kingstonu v roce 2002 na jamajské půdě 43-40.
Američanky 44-31 a Polky 44-55, ty postoupí. Tomorrow, live.